meziploty ty fungují pořád stejně. Je to začátek festivalové sezóny, je to skvělý areál, dělají to super lidi a hlavně to je jediný festival v České republice, který si může říkat rodinný. Meziploty je to vždycky pěkný. Děláme tady to, že se snažíme o destigmatizaci psychoterapie. Už to ta duše je součástí všeho. Já jsem sem chodil už jako teenager na kapely. Teď jsem hrozně rád, že tady můžu hrát. Tyhle se můžou vlastně takovou nenásilnou formou potkat tváří tvář s skutečným odborníkem, aniž by museli navštívit nějakou specializovanou ambulanci. Hudba svým způsobem může být taky terapie. Vždycky je dobré s někým si povídat, protože ten člověk je tam proto, aby vám pomohl. Prostě se nám tady líbí, je to fajn. Mně se hrozně líbí, že se tady střetává fakt obrovské množství různorodých lidí. Patříš do Bohnic. Ty patříš do Bohnic. I ty patříš do Bohnic. Na Meziploty my patříme rozhodně proto, že drogy jsou oblast, která vytváří ploty kolem nás, přes který se nemůžeme dostat. No a my jsme tady mezi těma plotama, abychom třeba zkusili někomu ukázat, že za těma plotama existuje ještě jiný svět, který funguje bez drog. To, co se tu děje, že je tady několik takovýchhle diskuzních míst a že sem opravdu lidi přichází, že jich přichází docela hodně, že to zajímá, tak to je skvělá věc, nejenom kulturně, ale myslím si, že je to komunitní záležitost. A když ještě na takovém místě je propojená s nějakou myšlenkou, tak to mě dává opravdu veliký smysl. Určitě Meziploty se zapisuje do vědomí lidstva pro to, aby bylo líp. Moje lidská duše plesá na tomto festivalu, protože se mi líbí, jak je zajímavý, jak je něčím jiný. Tady se lidi propojujou a to je důležitý. Ty patříš do Bohnic. Kdybych sem nepatřil, tak sem nelezu, že jo? Každý svým způsobem patří na Meziploty a každý by se sem měl určitě podívat. Všichni jsme trošičku blázni, jo. Ale když to něco jako přerůstá potom přes hlavu, tak máme pocit, že přece jako nejsme tak velký blázni, aby jsme se někde jako šli ptát. Tady se to dá, jo. To těžké trápení prožívají vlastně i ty bohatý, i chudý, i ty spokojený, v uvozovkách i ty nespokojený, v tom je vlastně spravedlivost. Je to dobrý tady. Dává mi to smysl. Cítím se tady domovsky. Prosím vás, pojďte spojit svou duši s tou naší společnou duší. A nejblíž k tomu máme vždycky tady Meziploty. Je to pohlazení na duši. Meziploty. Přijďte na festival o duši. Vidíme se. Čau.